Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, prohlédneme si úvodní žlutý rámeček a co vidíme. Vidíme písemné sčítání a písemné odčítání, ale tady jsou nějaké jedničky. To značí, že ty příklady nebudou úplně nejlehčí, takže raději se podíváme na video a necháme si to podrobně vysvětlit. Tak, příklad na sčítání. 274 plus 26. Je to sčítání, protože tady není žádné znamenko. Jednotky, desítky, stovky jsou pěkně jako vojáci pod sebou zapsány. Začneme čím? Sečteme jednotky, čili odzadu a ze spoda nahoru říkáme plus. 6 plus 4 rovná se 10. Jak zapíši Desítku, aha, napíšu nulu a tu jedničku, tu desítku připočtu k desítkám. Takže budeme pokračovat, sečteme desítky. Ta připočtená desítka, 1 plus dvě plus sedm rovná se 10. takže jak to zapíši teď? Napíšeme nulu a jedničku přidáme k vyššímu řádu. A zůstává nám se sečí stovky, sečteme stovky 1 plus 2 rovná se 3, napíšeme trojku, příklad je vypočten, takže 274 plus 26 rovná se 300. Tak to byla ukázka příkladu na sčítání a budeme pokračovat příkladem na odčítání. Jasné, je to odčítání, je zde minus 900 minus 37, Kolik se to bude rovnat? Začneme odzadu, odečteme jednotky ano, A ze spoda nahoru 7. A kolik je, a pozor. Kdybych si řekl, tam byla jenom nula. Tady objevila se desítka. Jak to je? 7 a kolik je nula? To nejde. Já se musím vždycky doptávat k vyššímu číslu. Takže jsme si tady půjčili desítku a já mohu říct sedm a kolik je? Deset, to už jde, tam mě někdo putuje. A tři, takže napíšu trojku a teďka pozor. Tady mě ta jednička sklouzla dolů. Samozřejmě, když si něco pučím, musím to také vrátit. A tady se to vrátí k těm desítku Těm desítkám. Takže, jak to bude vypadat? Odečteme desítky. Nejdříve vracíme 1 plus 3 rovná se 4. A kolik je zase, jsme si půjčili. Byla tam 0, 4. A kolik je 0, nejde. Půjčili jsme si desítku. A kolik je 10, to umíme vypočítat. Tam se něco vrací. A 6. Šest. Šestku napíšeme, no a dokončíme. Odečteme stovky. Vrácená jednička a kolik je 9, to jde vypočítat a 8. Osm. Napíšeme osmičku. Takže 900 minus 37 rovná se 863. Tak, závěrečný přehled, sčítání a odčítání. Co si o tom můžeme říct? Že když budeme zapisovat, musíme pěkně jednotky a desítky i stovky pod sebou. U sčítání říkáme plus, u odčítání a kolik je. Začínáme odzadu, od jednotek, potom desítky, potom stovky a ze spoda nahoru. No, nebudeme teoretizovat, pojďme si to vyzkoušet. Tady si otevřeme první mušličku. O co se jedná? O odčítání. Jak jsme si to říkali? Od jednotek ze spoda nahoru. Sedm a kolik je nula? Nejde. Takže já si musím jako pučit desítku, takže sedm a kolik je deset a tři svítí zelený. Tak. Teď tu jedničku vrátím. 1 a 3 rovná se 4, a teď to dopočítám, a kolik je 0. Nejde, takže já si zase musím počít jedničku, desítku. 4, a kolik je 10 a 6? Svítím zeleně, dobrý. Půjčil jsem si, vracím. 1, a kolik je 8 a 7? Je to tak, výborně. Tak, tenhle ten příklad máme vypočítaný. Podíváme se na další myšličku to je na sčítání, není zde žádné znaménko. 9 plus 1 rovná se 10. 0 napíšeme, jedničku připočteme. 1 a 9 rovná se zase 10. 0 napíšeme, jedničku připočteme. 1 a 5 rovná se 6 stále svítíme zeleně, takže to máme dobře. Tohle by bylo na ukázku a my se podíváme do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušku správnosti. Tak, úloha A. Je to sčítání od jednotek ze spoda nahoru. Tak, 1 a 9 rovná se 10 nulu napíšeme, jedničku připočteme. 1 a 9, 1 plus 9 rovná se 10, 0 napíšeme, jedničku připočteme, 1 plus 4 rovná se 5. Výsledek 500, ale zkoušku správnosti. Takže ke sčítání je odčítání. Odzadu 500 minus 1 Trhneme a jdeme počítat. Odčítání ze spoda nahoru odzadu. 1 a kolik je 0? Uh -uh, nejde. 1 a kolik je 10? Půjčuji si jedničku a 9. Teďka ji vracím o no, jedničku desítku. Někdy se přeřeknu. A znova. 1 a kolik je 0? Nejde. počím si desítku. 1 a kolik je 10 a 9? Když jsem si půjčil, musím vrátit 1, a kolik je 5 a 4? 499, 499. Výborně. Takže jsme počítali asi dobře. Další příklad na sčítání. 660 plus 40, tak, plus ze spoda nahoru od jednotek. 0 plus 0 rovná se 0, 4 plus 6 rovná se 10. 0 napíšeme, jedničku připočteme, 1 plus 6 rovná se 7, zkouška, 700 minus 40, potrhneme, 0 a kolik je 0 a 0, 4 a kolik je 0 nejde, 4 a kolik je 10, počil jsem si, rovná se 6, Vrátím jedničku, jedna a kolik je? 7 a 6. 660, 660. Takže vypadá, že tady jsme počítali taky dobře. Potom si to zkontrolujeme. To bylo na ukázku sčítání a teď se podíváme na odčítání. Od jednotek ze spoda nahoru. 8 a kolik je 0? Nejde. 8 a kolik je 10? Už jsem si pučil. A 2. Pučil jsem si, vracím. 1, a kolik je 0, nejde. 1, a kolik je 10, znova jsem si počil. A 9, vracím 1, a kolik je 3, a 2. Takže výsledek 292. Zkouška správnosti k odčítání je sčítání 292 plus, nepíši znaménko, 8, potrhávám a počítám. Ze spoda nahoru od jednotek. 8 plus 2 rovná se 10. 0 napíšu, jedničku při počtu. 1 plus 9 rovná se 10. 0 napíši, jedničku před počtu. 1 plus 2 rovná se 3. Musím držet ty sloupečky, jednotek, desítek, stovek, jinak by v tom byl guláš a měl bych to špatně. 300 rovná se 300. A poslední příklad na odčítání. Takže a kolik je 0 a kolik je 0, 0. 3 a kolik je 0 nejde. Musím si půjčit desítku. Takže 3 a kolik je 10, 7. Půjčil jsem si vracím. 1 a kolik je 4 a 3. 370, zkouška plus 30. Pěkně pod sebe, desítky pod desítky, jednotky pod jednotky a už to kontrolují pomocí sčítání 0 plus 0 rovná se 0, 3 plus 7 rovná se 10, zapíši 0, jedničku při počtu, 1 plus 3 rovná se 4, 400 plus 400. Oh, ne plus, porovnávám, jestli jsem to udělal dobře. Tak už jsem toho vypočítal hodně, tak podívám se, jestli jsem počítal dobře. Počítal, jsou tady další příklady, vy si když tak další příklady ještě najdete, pokud jste tomu neporozuměli. Pokud ano, tak já si myslím, že dokážete vypočítat i ty následující příklady.